Nepřijímal jsem mě to vůbec špatně, protože jsem ho neukončil a já věřím v takový starý dobrý heslo, pokud chcete šampiona porazit, tak ho musíte ukončit, nesmíte to nechat na rozhodčích a mně se to nepovedlo, takže teďka je právoplatný šampion, prostě si to pohlídal, nenechal mě ho ukončit a tak to je. Mm-hmm. Přijímal jsem mě špatně to, že prostě stárnu a že ty mladý zobáci, který jsem s přehledem porážel, už nejsem schopný porazit a dominovat a to se mě všímá špatně a možná mi to něco naznačuje. O tom se pobavíme. Možná moje tělo mi něco říká, o tom se teda pobavíme. Ale později. Pobavíme nakonec. Ale jednu věc řeknu ještě, protože rozhodčí to už řekl zajímavou věc, on řekl, že bylo vidět, že Patrik